Dneska jsme si sem do ateliéru pro divadelní vzdělávání při Národním divadle Moravskoslezském pozvali dvě lektorky, Adélu a Katku. Jsou z Centra cirkulární módy a mají pro nás připravený workshop, který nazvali Karneval bude. Dle vlastní zkušenosti vím, že děti se prostě hrozně rády převlíkají a neustále své převleky mění a noří se tak hlouběji do hry a fantazie. O čem bude ten dnešní workshop? Tak dneska vám ukážeme, jak vyrobit masky a kostýmy snadno a udržitelně. Nejde jenom o ekologické využívání materiálu, ale jde také o praktičnost, vzhledem tomu, že se nacházíme stále v nouzovém stavu a návštěva obchodu je stále riskantní podnik. Proto vám ukážeme, jak vyrobit masky vlastně z materiálu, které najdete doma a můžete je snadno využít a potom se také zabavit. Sice ještě nevíme, jak to letos bude se sezónou karnevalu, ale co víme dozajista je, že s dětmi je to karneval po celý rok. Ať už jste pedagogové z mateřských školek nebo rodiče, kteří mají doma školkové děti, vězte, že nás čeká workshop, ve kterém se smysluplně zabavíte jak při samotném tvoření, tak potom při následné hře. A nebojte se, jak už jsme říkali, poradíte si s tím, co máte doma na dně skříně nebo na půdě, můžete se zeptat i sousedů a můžete také vyrazit ven do lesa. Věříme, že tyto společné činnosti pro vás budou podnětem pro nové hry, nové role a vymýšlení dalších příběhů. Teď vás provedeme výrobou několika kostýmů, zvířecích, hrdinských i vílých a každý z vás si pak kostým nebo masku může upravit podle toho, jaký tvor se zrovna u vás doma nachází. Vymysleli jsme takové tři jednoduché postupy. Můžete si to upravit podle sebe, barvy, tvary, všechno. A dokonce nebudete potřebovat ani šicí stroj. Tak co tedy budeme potřebovat? Máme tady jehlu, nit, nůžky, prádelní gumu, bavlnku, pokud máte, lepidlo, štětec a barvy, nějaký kus lepenky, drát, staré bavlněné upletové tričko, staré silonky a můžete také vyrazit ven a nasbírat různé přírodniny, mech, šišky, žaludy a všechno, co najdete. A také tady máme ovčí vlnu nebo jinou nějakou chlupatinu, kterou můžeme masku ozdobit. Taky pro vás máme několik tipů, jak sehnat materiály poněkud méně tradiční cestou. Takové zbytky kůže nebo koženky si můžete obstarat, když se vydáte do zdejší galerie Plato a projdete si materiálovou knihovnu, kde jsou právě ukázky takových odpadových materiálů místních ostravských firem. A vy si můžete získat kontakt na danou firmu a přijet si pro daný materiál za nimi. Dalším způsobem, méně typickým, je nákup v e-shopu projektu Textile Mountain, což je projekt, který se snaží dostávat nebo dávat druhou šanci nevyužitým metrážím a galanterii. Proč vlastně nepoužijeme to, co je běžně v nabídce? Děti přece chtějí nosit kostýmy Spidermana nebo šaty Elzy a Anny. Ale jak sami víte, pokud se vám nějaký kostým takový dostal do ruky, není úplně o co stát. Představte si, že trávíte celé odpoledne v takovém neprodyšném overallu. Ano, opravdu není o co stát. A to ani kvalitativně. Často roztřepené konce, rozervané švy, ožmolkované strany od vlastně těch suchých zipů. Za to úplet, který budeme používat my, je určitě daleko prodyšnější. Zároveň taky se nemusí obšívat, čehož určitě využijeme. A v neposlední řadě ty kostýmy, které vyrábíme my, ty univerzálnější, vybízí k mnoha různým využitím na rozdíl od tady zdejšího třeba Ironmana, který je na jedno použití. Tak jdeme na to. Tak jo. Tak co si teď vyrobíme? Teď se vrhneme na tykadla. A budeme k tomu potřebovat dva kusy drátu, asi 30 až 35 cm dlouhé. Žaludu budeme potřebovat 10 cm.
Ale určitě si vemte i nějaké rezervní, protože některé z nich se potom takto půlí. Mm-hmm. Ale to nevadí. Troška trpělivosti a určitě se dobereme výsledku. Takže, kromě drátu a žaludu budete potřebovat taky hřebík. A lépe se to bude dělat ještě, když budete mít po ruce i kombinačky. Začneme tak, že na hřebík napíchneme kousek žaludu a pak si jej postavíme oproti desce a čekáme, až nám hřebík vyleze. Tak. Když vám tady odloupne tu čepičku, tak z toho si taky nic nedělejte, hlavně, že je neprasknu. Teď přichází čas kombinaček. Hřebík patrně vytáhneme. Ještě by se slušilo říci, že k této části výroby pravděpodobně nebudete potřebovat děti, nebo byste asi jenom ti odvážnější z vás si je k tomu přizvali. Takhle si napícháme 10 žaludů a poté budeme pokračovat dál. Tak. První věc, kterou musíme udělat tady s drátky, je to, že je zapleteme do sebe, aby nám držely. Tak. A ohneme je tady nahoru. My máme poněkud tlustší drát. Můžete to zkusit i s tenčím, ty žaludy nejsou zas tak těžké. Tak. Čelenku potom vytvarujte až přímo podle hlavičky broučka vašeho. Důležitá věc je, pokud budete pracovat s takovým drátem, nezapomeňte obrousit konce, aby z toho nebyla nějaká bolístka. Tak. Potom už natahujeme žaludy na tyčku a posunujeme směrem dolů. Teď nevím, kde jsem si, tady jsem si udělala dírku. Tak. Tak. Tak teď už máme čelenku pro broučka hotovou? V podstatě jo, stačí ještě trošku zahnout ty karýlka a vytvarovat podle hlavy. Teďka budeme vyrábět nějakého chlupáče? No, část chlupáče. Mm-hmm. Teď zkusíme vyrobit uši. Pokud máte doma vlnu a třeba ji používáte, pak dozajista máte i příslušné vybavení k tomu. Mm-hmm. Pokud ne, stačí ten materiál pořádně do kuličky zmuchlat a vzít si jehlu obyčejnou. A pod to můžete použít klidně houbičku třeba na mytí nádobí. Tak. Přichystám si tady vnitřek uší a pořádně propíchám, aby se vlny spojily. Tak. Takhle pokračuju, dokud nejsem spokojená. Tak, já dodělám druhé ouško a ty mezi tím sešiješ čelenku? Ano, budu k tomu potřebovat proužek upletu o šířce 5 cm. Ten obvod záleží samozřejmě na velikosti hlavy. Takový univerzální předškolní je asi těch 45 cm. Dám konce k sobě, nezapomenu si zauzlíkovat nit a prošiju tak, aby to všechno pevně drželo. Kromě toho způsobu umístění na čelenku můžete taky využít třeba nějakou starší čepici v nějaké ladící barvě a přišít uši přímo na čepici. Tak posledním krokem je, že přišijeme ouška na čelenku. Ano. Tak. Vezmeme si první z nich. Projedeme několikrát intenzivně, ano, utíkají tam a zpátky.
Tak ať to dobře drží. A to samé udělám ještě z druhé strany. Takže uška máme hotové. Máme, no. Co to je vlastně? Medvěd, myš? Zajíček. Zajíček? Cokoliv, co chcete. Vidím oranžovou, to nás určitě čeká nějaký super hrdina. Přesně tak, Kači, jde vidět, že jsi zkušená. Hmm. Tak, máme tady proužek u pletu, 5 cm široký, asi 90 cm dlouhý. To, co uděláme, je, že si ho přehneme takhle na půl. Tak. A vyřežeme oči. Pokud nemáte takové pomůcky, tak samozřejmě stačí nůžky a předkreslici. Pojdeme opravdu velmi blízko k okraji. Nezapomeňte, že látka se natáhne, takže aby to pasovalo dobře na oči, je tady třeba nechat jenom zhruba centimetr. Stejně tak neděláme ty díry moc dlouhé. Takový nejpraktičtější je trojúhelníkový tvar. Tak. To nám vytvoří otvor na oči. Tak, já si to tady takhle dám, takhle si to tady dostřihnu. Tak, a aby čelenka dobře držela, tak ji nenecháme na zavazování, ale zašijeme ji. Zhruba 15 cm od toho středu tady prošijeme vlastně stehem tam a zpátky, tak aby to dobře drželo. Tak. Můžeme zvolit takový rychlospůsob. To samé ještě opačným směrem. Takže nám to bude držet a nemusíme to pořád a pořád dokola zavazovat. Zavazovat, odvazovat, přesně tak. Tak. Můžeme tady udělat na konci ještě jeden detail. Tak. Vyřežeme do špičky. Tak a zde máme právě tu výhodu. U pletovin netřepí se. Je to jedna velká rychlovka. Jsme hodně vyráběli pro kluky, i když i holky můžou být super hrdinky. Ale co takhle něco pro víru? Máme něco? No to víš jo. Tak jdeme do toho. Určitě. Vyrobíme si takovou škrabašku. Budeme na ní potřebovat právě karton, který držím v ruce. Rozměr zhruba 20x12 cm. Přehneme si ho na půl. Aby se nám... Ale tady mi zrovna vyšel ten, špatně ten přehyb, ale to nevadí. Tak. A vytvoříme si škrabošku otvaru, jakém chceme. Mně teď napadlo třeba, že by mohla být taková rohatá. Tady. Pozor na prsty. To si musím občas říct. Tak. Šup. Tak, zkusím to jenom na zkoušku tobě, Kačko, i když na ten štít. Tak, možná je dobré vždycky to přiložit tomu dítěti, které to bude nosit. Tak tě asi uklidím trošku. Děkuji. Tak, ještě tvoříme díry na oči. Můžete si to samozřejmě předkreslit, to je o něco rozumnější, než to dělat takhle na ostro. Tak, druhá. Pěkně křupe.
Tak. Teď se konečně dostaneme pořádně k těm přírodninám, které jsme nazbírali. Tak a teď budeme potřebovat lepidlo. Tak to máme tady. A počkej, já si vezmu jiný. Tak. A počkej, no co máme tady ty barvy? Jo, vlastně nabarvit, vidíš. Zkusíme to nějakým způsobem trochu rozzářit, ať to není hnědý karton. Jakou vybereš barvu, Kačí? Tak já tady vidím ty přírodniny, co kdybych to udělala zelené. Dobře, tak jo, a já si tady zatím budu lámat kousky šišek. Tak. Abyste věděli, jak to voní smůlou. Teď nám všichni utečou do lesa. Jen a jdou. Tak. Bude třeba to nechat trošku uschnout, aby jsme potom na to mohli lepit. Tak a teď budeme potřebovat lepidlo. Tak to máme tady. A počkej, já si vezmu jiný. Tak. A počkej, no co máme tady ty barvy? Jo, vlastně nabarvit, vidíš. Zkusíme to nějakým způsobem trochu rozzářit, ať to není hnědý karton. Jakou vybereš barvu, Kačí? Tak já tady vidím ty přírodniny, co kdybych to udělala zelené. Dobře, tak jo, a já si tady zatím budu lámat kousky šišek. Tak. Abyste věděli, jak to voní smůlou. Teď nám všichni utečou do lesa. Jen a jdou. Tak. Bude třeba to nechat trošku uschnout, aby jsme potom na to mohli lepit. Máme nabarveno a můžeme zdobit. Tak, konečně přijde na řadu to lepidlo. Já si tady udělám nad očima takový pruh, do kterého budu pokládat tady ty suché listy. Tak. Udělám takovou krásnou linku. Můžu si pomoct třeba hřebíkem. Tady mi to ale pořád odstává. To nevadí, protože my si pomůžeme ještě kouskem papíru. Takže to přelepíme. Jenom si dejte pozor na to, aby vám to dělalo ten vějířek tak, jak chcete vy. To samé uděláme na druhé straně a poté vybarvíme kousek papíru na stejnou zelenou. Tak to zase bude moje práce, barvení. Tak. Samozřejmě fantazii se meze nekladou, takže vůbec nemusíte sledovat můj postup. Udělejte si to úplně podle sebe. Co teď? Tak já jsem si usmyslela, že použiju tady ty kousky šišek a udělám tady takovou řadu teček, která možná bude trošku připomínat třeba řasy. A použijeme ještě něco jiného na to? No, já bych tomu dodala ještě trochu barvy. To třeba tak, že bych nabarvila konec těch listů na červenou nebo na růžovou. Tak můžu se do toho pustit? Určitě. Kdyby vás to nenapadlo jako nás až po tom, co tam máme nalepené, asi to bude lepší malovat předtím. Já si tady zatím vezmu ještě kousek toho mechu. Tak. Ustřihnu si dva proužky. Tady se mi trošku rozpadl. A nevadí. Už jen další.
Tak ještě přijde na řadu lepidlo znovu. Trošku uděláme tady další vrstvu. A přidáme mech jako obočí. Tak, poslední věc, kterou je třeba udělat, je vytvořit tady dírky, což bude líp asi spíše v ruce. Tak, jedna. Druhá. Provlačíme ještě prádlovou gumou. Tak a máme hotovo. Tady to vidím na dalšího superhrdinu. Jak jsi to poznala? No tak červená, tady nějaký blesk. Je to tak. Takže teď využijeme to tričko, co máte úplně na dně skříně a už si ho nikdy nevezmete. Pokud má dlouhé rukávy, tak je to dobře. To nám poslouží potom na, na dávleky, návleky a další doplňky. Takovým základem všech kostýmů z těchto starých nebo opotřebených nebo nějak děravých triček, kterým dáme ještě tímto šanci, je, že vlastně uřízneme rukávy, můžeme to vést po lince, nebo ustřihneme samozřejmě, pokud máte nůžky. Tak, zde necháme asi 8 cm na dětská ramínka. To samé na druhé straně. Čekaj, vezmu to odsud. Tady jsem udělal trošku vroubek, ale to nevadí. Já to zahladím. Tak. Tak rolák si necháme nebo taky uřežeme? Záleží, co myslíš? Já bych asi uřezala. Myslím si, že jo, aby šli vidět všechny ty svaly hrdinské. Tak. Pokud je tričko dostatečně úzké, tak můžeme ten tunel, vlastně ty postranní švy nechat. Pokud je moc široké a dlouhé, můžeme proříznout i tuto část s tím, že vlastně využijeme poté nějaký pruhlátky jako pásek, který ten kostým bude držet u těla. Já bych v tomto případě to řízla, protože přece jenom na dětské těličko je to příliš velké. Tak, teď si pomůžu, abych to měla symetrický. Tak, přehneme to. Tady je hodně vrstev. Pozor na ruce. Tak. My teď sice vyrábíme superhrdinu nebo superhrdinku, nicméně postup je v podstatě stejný, i pokud jde o nějaké zvíře nebo něco jiného. Možná bych to teda ještě tady zarovnala. Tak. A budeme se šívat nebo nebudeme? Budeme páskovat. Mm-hmm. Takže jednoduché. Jo. Tak. Já už jsem si tady předchystala právě takový znak, může to být třeba bleskoříz nebo flash, nebo nějaký, nevím, jiný superhrdina, kterého si vymyslíte. Pokud se vám chce šít, tak samozřejmě nikomu nebráníme. Můžeme využít rychlejší způsob,
pokud vlastníte lepidlo na textil. Tak si to můžete tady takhle zjednodušit. Tak, je to takový táhlý. Dám to výše. Pořádně to přilepím, nicméně měla bych si dát pozor na to, aby se mi to lepidlo neprotáhlo na druhou stranu. Kromě nějaké koženky nebo nějakých pevnějších materiálů lze využít také třeba úplet jiné barvy a tvořit nějaké detaily, kytičky nebo co třeba dalšího. Pavučiny. Pavučiny. To už je pro náročnější. A možná vám bude vyhovovat třeba úplně jiná cesta. A vezmete si fixy na textil a pustíte se do kreslení. My už to tady takto dolepíme. Tak. Poté ještě je třeba přiměřit, jak dlouhý bude hrdina svůj kostým chtít. My to tady teď zkrátíme od oka. Tak. Tak už jen pásek a máme hotovo. Přece jen jsem ještě na něco zapomněla. Využijeme veškerý materiál a z rukávů, pokud jsou dostatečně úzké a nebudou z nožiček a z ručiček padat, můžeme udělat ještě návleky. Tady na kraji můžeme šev zachovat a opět jenom řízneme. Pokud je tunel moc široký, pak je třeba ještě prošít vnitřní stranu tak, aby jsme ho zúžili. Ještě přidáme pásek v barvě čelenky. Tak to můžeme zkombinovat. Není to ta záclona, co jsem chtěla vyhodit? Určitě. Ty jsi zachránila, to je super. Co z toho budeme vyrábět? Pustíme se do takové bílé nebo princeznovské sukně. A budeme na to potřebovat prádlovou gumu. Já jsem teda doma neměla jinou než tady tuhletu dírkovanou. Ale takže ji nepotřebujeme dírkovanou. Nepotřebujeme. Dírkovanou. A potom budeme potřebovat nařezanou záclonu nebo nastříhanou, metr dlouhé a 10 cm široké proužky. Tak. Nejdříve si gumu, která má asi zhruba 45 cm, zauzlujem nebo zašijem, pokud se vám chce. Tak. A pustíme se do uzlíkování. Bude to takzvaná uzlíkovaná sukně. Dáme si vždycky ten pruh na půl a obtočíme, vlastně necháme si tady dírku a ten konec protáhneme tím očkem a přitáhneme. Tak. Takže přeložím na půl. Správně to děláš, Kateřino. Tak, nechám si tady očko. Protáhnu. Chceš si to vyzkoušet? Zkusím to. Posunu. A dáme je přímo k sobě. Přímo k sobě. Mm-hmm. Tak, aby jsme měli právě dostatek toho krycího materiálu. Tak, kaš. Si poznám, jak jsem šikovná.
Pojď, já ti to podržím. Tak a protáhnu. Tak. Jednoduché. Tak, vypadá to, že jsme u posledního. Tak. Sukinka je pěkně nadýchaná. Mm-hmm. Kdo by to byl řekl, že to byla záclona? Mm-hmm. Krásná. Tak. Kdyby byla moje velikost. Potom ještě můžete třeba okraj dozdobit, přišít na ten konec třeba takovou krajku. A máme hotovo. Jak vidíte, už jsme to s Katkou nevydrželi. A už se těšíme na oslavu, na náš karneval, který vypukne po té, co dotvoříme poslední výrobek. Tak poletíme? No, ještě si musíme vyrobit křídla. Co k tomu potřebujeme? Budeme k tomu potřebovat dva kusy drátu. Nemusí být tak široký, u nás prostě jiný nebyl. Vezmeme si asi 120 cm. A dále budeme potřebovat ještě staré silonky, prádlovou gumu a barvičky a štětec. Jo, a vlastně ty, Kačko, bys mě tady teď mohla udělat jednu věc. Mm-hmm. Změřím si zhruba metr. Tak. A potřebuješ ještě jeden? Hm? Ne, sešiješ mi to k sobě, prosím. Tak, a já si zatím ustřihnu tady co nejdelší kus nohavice silonkové. Tak. Aby nám nešel vidět ten tmavý konec, který tam většinou takhle bývá, tak si uděláme dovnitř uzlík. A potom ho ustřihneme. Tak. Obrátíme. Teď si budeme muset vytvarovat drát. Aspoň zhruba, ať na něj dostaneme tu silonku. Já tady v těchto těch silonkách zrovna žádnou díru nemám, ale pokud by nějaká byla, tak se to dá vždycky přizpůsobit anebo zašít. Na těch křídlech to nebude tolik vadit jako na plese. Tak. Ty křídílka se trošku roztáhnou. A na konci přehnu. A objedu drátem tak, aby končil vevnitř, aby nám nepoškodil silonku. Já mám gumu hotovou. Perfektní, to budeme potřebovat nakonec. Na konci je dobré si pomoct kleštěma. Mám ti co nějak podržet? Ještě nevím. Tak. A konec můžete potom uštípnout. Ještě, že máme ty štíty.
jedno křídílko máme? Ještě si to tady zauzlíkujem. Tak, máme dvě navlčená křídla. Už máme hotovo? Ještě ne, Kačí. Ještě ne? Ještě ne, už se těšíš na ten karneval, já vím. Já už bych šla. Ještě tomu dodáme trošku... Trošku barvy. Trošku barvy a šťávy. Já vezmu tady červenou. A pořádně to tady vystínu. Můžeme přidat i jinou. Jakou bys tam dala? Bude vidět žlutá? Myslím si, že jo. Tak dáme žlutou. Že patří nějaké víle, ale stejně tak jsme mohli dělat... Namalovat nějakého proučka. Přesně. Kresbu křídel. Přidat ji k našim tykadýlkům, co jsme vyráběli na začátku. Tak. Tak co, spoko? Krása. Necháme nejdříve uschnout a pak dotvoříme držadlo. Pokud máte více času, můžete vyrobit křídla třeba i 4 a spojit je do takových motýlích křídel. My jsme si teď nechali 2. Dáme uzlíky k sobě. Přichází na řadu ta guma. Tak. Pořádně pevně utáhneme. Teď se nám už tady trošku zabarvila. Ale to nevadí. Tak to bylo jednoduché. Já jsem myslela, že budeme šít zase. Tak. Tady zbytek silonek můžete ustřihnout. A letět. Tak letíme. A takto lze gumy navléct na ramena a malý brouček nebo víla můžou vzletět. Tak my jsme na karneval připraveni. To jsme. Doufám, že jste si tvoření s náma užili a že jste k němu přizvali i svoje ratolesti. Ty naše už jsou poněkud unavené, takže se účastnit nemohli, ale myslím si, že možná trocha energie na karneval jim ještě zbyla. Na zábavu je vždycky energie. Tak se mějte hezky a zase někdy na viděnou. My letíme.